no, finální rada rozhodla, že za 2 kila tady padl verdict. Místní rady. Jako, já sice nechám dělat volby jako chat, ale tady fungují volby jak v Rusku, takže 200. Za kolik vypneš stream? No. Za free. Fucking roll pussy. Ok, chill out homie. Ježíš, to jak rychlou ty schody, kurva. Mayday, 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 mayday. Mayday! To je v píči. Jsme vovnek, jsme vovnek, jsme vovnek, boys. Kurva, tak tady play asi nezrobím. Si jam to. Nice. Co děláš to tak úplně? Kam prsere jak skunt, ale mi řekni. Docela. Ok, zajímavý trade. Aha, super. Tak to je dobrý, no. Jo, tak to je taky dobrý, no. Jo. Tak to je fakt super, no. Takže typko je nechám jedno a teď přijde třetí, já nemám matro. Ok, nice. To je fakt paráda. Ty píčo, kam oni fakt dohovenulo. Fakt byl? Prosko. Keď budeme mít droplou náladu, ještě jsem co si dropnem. Ok. Teď posledám, jak se nějaký tutoriál na dobrou náladu. Marton ti přeje smrt. Aha! Okamžitě givcavu jak permaban. Kamo ty kundo, toto není ty pičeho Alkanovo video hide and seek, co děláš ty nulo? Teď nic nevyhraješ. Prosko. O můj bože, Matík EU, ty vole, zase na něj sráž, on si fakt myslel, vole, že je u Alkana ve vedou. Jak mám dělat na stream na rozhovor, který nevím, jak dlouho bude. Dostal ten stream může trvat hodinu, 10 hodin nebo 2 dny. Chám kurva vidět. Někdo sem přijel. A tady nechci moc fightit. Tam někdo použil pet. Tak to asi tam, no. Ono to stejně vypadá, že tady je 90% lobby. To tak vidím. Kamo dobrý, prosím, jak tam jela. Kundo, co mají tady všichni za ping, kámo?
prostě nejde rychle jsou. No tak vidíš. O můj bože, to jsi posral. Tak staví. No správně nechci dát velkou pohledu. Zelenou, jo? Ne, proč se ukazujou ty pedy, to je docela broutěn. To mám volný spot. Aha, super. Okej. Zajímavý fight. Okej, nice. Fuck out, hood and zone. Já to nevím, kundo má. Co je, trosko? I swear to God, I'm making life hell. Respect me, aight? A dost. Travis go entering gun mod. Fucking roll! Tu. It's lit. Kam kde kurážil 4 lidi ještě by the way. Okay, čau Travisko. Čau, shut the fuck up. Oh shit, airdrop. Okay, pardon. Asi, ne, napadu vám. Nebo? A jeba. Oh shit, homie. Tak zmrt, vole. Píče, tady roleplayuje, vole, ninja. A! Ty jebene, kolik toho mají. Tak jdeme do kopce každopádně, boys. Tohle je moje teritorium. Ještě žijou dva pořád. Oh shit, co jsem to zrobil za play. Ne, Artex je dead už. Rip. Rest in peace, you won't be missed. Ty kokot. Yeah! Sorry. Kam už skapte, ty vole, to jsou hrozný nuly. Proč přežil tenhle, ten má všechny zápas? Já, yeah, no tak ty vole, mám skočit. Co to je? Fucking rolled, pussy. 10 kilů, nazdar.
tell you tonight.